Fotbalisté Kopřivnice dokázali hned ve čtvrté minutě dát branku skoro z poloviny hřiště z důvodu špatného postavení domácího brankáře. Ve 27. minutě se uvolnil mezi dvěma protihráči Marek Socha a s přehledem proměnil. Lískovec zvýšil svoji aktivitu dopředu až ke konci zápasu a odměnou jim byla branka po nedůrazu v 83. minutě. Kopřivnice si ovšem vedení pohlídala a zápas dovedla do vítězného konce. Předposlední hokejový přípravný duel se hrála Kopřivnice s Havířovem, kde padlo hodně branek. Hosté si zejména po pětibrankové třetí třetině odvážejí vítězství 7-2. Závěr zápasu přinesl několik potyček a rozhodčí raději několik vteřin před koncem zápas předčasně ukončili. Badmintonisti postupují na mistrovství České republiky družstev juniorů. Ve všech pěti utkáních ve Vendrini dokázali zvítězit. Mistrovství České republiky družstev juniorů se uskuteční na začátku listopadu v Plzni. Letošní 15. ročník Beskydské sedmičky byl opět pro atletický klub Emila Zátopka Kopřivnice úspěšný. Nejvíce se dařilo Katce Poláškové a Lucii Bačové, obě získaly stříbrné místo ve svých dvojicích v různých kategoriích. Na mistrovství Slovenské republiky seniorů dorazili reprezentovat také zástupci šachového klubu Kopřivnice. Jiří Bříza obsadil hezké 25. místo a Rostislav Slavinský 28. příčku z 95 účastníků. Fotbalisté Vlčovic Mniší prohráli domácí utkání vysoko 0-5 proti Stachovicím. Tabulce se drží na 11. příčce. Badmintonistka Petra Benišová zvítězila na celostátním turnaji GPA dospělých na Benátickém poháru. Ve finále porazila Gabrielu Trecmillerovou ve dvou setech 21-19 a 21-18.